přátelé a kamarádi Method Feedru. Rád bych vás přivítal na druhém kole třetího ročníku našeho závodu Method Feedr Cup 2023 CZ, který probíhá na Dolním rybníku v obci Popůvky. Máme dneska naplněné kompletně startovní pole, 42 závodníků. Nyní už probíhá druhé kolo a v prvním kole se nachytalo Dostrid a zatím vedoucí závodník z prvního kola vede s celkovou váhou 2,79 kg. Přátelé a kamarádi Method Feedr Cupu. Máme tady konec druhého závodu naší soutěže, který proběhl na rybníku Dolní rybník nedaleko obce Popůvky. A já vám přečtu výsledkovou listinu od 15. místa nahoru. Teďka vyhlásí by největší rybu. Největší rybu byla o váze 11 440 gramů a chytnul ji kovář Jiří. Děkuji. Ještě jednou blahopřeji. Díky. Blahopřeji. Díky moc. Díky. A jdete na to největší rybu. Díky. Na pátém místě s celkovým počtem 6 bodů a s váhou 46 110 se umístil Tojber Pavel. Gratuluji. A už tady nám tady potom. Medaily. Na čtvrtém místě s počtem 6 bodů, ale celkovou váhou 54 405 gramů se umístil Šašek Jaroslav. Děkuji. Gratuluji. Děkuji. Na třetím místě s celkovým počtem 6 bodů a váhou 56 915 gramů se umístil Gripl Lukáš. Dobře, moc krát děkuju. Já se stalo. Kapku. Díky, Marek. Moc krát děkuju. Gratuluji. Na druhém místě celkovým počtem 5 bodů a váhou 52 255 se umístil Kutek Lukáš. Jo. Na pódium. Na pódium, jestli chceš pogratulovat soupeřům. Jasně. No, oni popřijdu za tebou. Dajeli mi medaily, pohárek za druhé místo. Gratulace velice. A máme tady vítěze dnešního závodu.
je s ním s celkovým počtem 3 bodů a celkovou váhou 83 209. Obě dvě kola nachytal víc jak 40 kg a je to pátek David. Takže blahopřeju. Děkuju. Tak, už to poprosím jít na? Tam. Na, budeš držet tohle, tady si držet na bobek. Tak, medaila. Pohárek. Obráceně, počkej. Jsi ti dal obráceně, nebo na spát. A velká gratulace. Děkuju. Gratuluji. Takže ještě jednou gratulace vítězům. Hele, já jsem nadšený na to, že mi tady prcek zlomil dva pruty dveřma od auta. Na druhý poločas jsem musel vybrat úplně jiný, který na to nebyly vhodný, tak já jsem nadšený. Děkuju.